It can be as cold as Europe. Sometimes, how much time? Na svatých schodech občas může být zima, jako je u vás v Evropě, když máme měsíc Hamatan, to je nejchladnější měsíc. Night. V noci je veliká zima. To se nedá říct přesně jako na měsíc, ale to přechod mezi deštivou a... In December it can be cold. A může to být velmi v prosinci. In March. October it can be as hot as over. Tak v prosinci může být veliká zima a březnu, od března může být zase veliké teplo jako v troubí. But these holy steps are the place where we offer ourselves. Ale tyto svaté schody jsou místem, kde obětujeme sami sebe jako oběti Bohu souls in the world. Za duše na celém světě. Těch schodů je 100. Když se na nich modlíme na každém schodě, řekneme modlitbu Ježíši Maria, miluj vás, smilujte se nad námi, zachraňte všechny duše. Victims of love. Victims of love. Oběti lásky. Victims of love. Oběti lásky. For how many days now you haven't slept? Po kolik dní jste nyní v noci nespali? You are coming to the vigil every night. Chodíte na vigilii každou noc. Are you happy about it? Jste šťastný? You're happy? Máte radost. Yes. Why are you happy about it? Proč jste šťastný? Why? Have you bed box in your bed? Bed box. I'll call it pata. There are some animals that bite you when you... Máte nějaké šváby v posteli? Že tam nechcete být? Do you have pins on your bed? Nebo máte špendlíky v posteli? Why are you avoiding your beds? Proč se vyhýbáte vaší postele v noci? Because we love Jesus. Yes, because we love Jesus. Love. Protože my milujeme Ježíše. To je láska. Why did he become man? The beings. Throne in heaven. Giving your life to those. This victim of love. Je oběti lásky. God is calling you to be a victim of love, to sacrifice yourself. Bůh přichází, aby se stal oběti lásky. And live this life. Please. Accept your vocation. Prosím, přijměte své Lord, your vocation. Povolání. Cherish it. Milujte, protect it. Své povolání. Ochraňujte. Be proud of your vocation. Buďte hrdí na své povolání. Be happy about it. Like Christ. Buďte šťastní jako Kristus. Who said, který řekl, my meat, mým pokrmem, my food, is to do the will of him who sent me. Je konat vůli toho, který mě poslal. And Paul, who rejoiced, I count everything as rubbish, nonsense. Only the knowledge of Jesus Christ and him as crucified. Veškerou znalost považuji za nic.
pouze znalost Ježíše Krista a toho ukřižovaného. And Paul boasted. Pavel se pyšnil. What did he boast of? Čím? Well, because he was born a Benjamin. Benjamin was a Pharisee. He was a liar. He was a heretic. No. What did he boast of? I was flogged several times for Jesus. Wanted to kill me, have put me in a basket and drove me over the. The wall. The Jews, they pounded on me, and thought I was dead. Left me there. Thought I was dead. And the Jews fell on me, and I revived. I was shipwrecked. I slept in the sea. He boasted of all his sufferings for Christ. I carry on my body the sign of Christ's suffering. There was a sickness I had. I fasted, prayed, please Lord, heal me of this sickness. What did Jesus say? She said, no, I will not heal you. You will carry this sickness. But I will give you the grace. And in spite of this your sickness, you will manifest my glory. What did Paul do? He was dressing his sickness. He said, when I'm weak, I am strong. So you should also boast. But boast in the Lord, not boast in yourself, boast in the Lord. The grace of God has not been useless in me. Boasting in the Lord. Bouncing in the Lord. Bouncing in the Lord, I am bouncing in the Lord, and I'm bouncing. So we bounce in the Lord. You got to come and bounce, everybody. Everybody, come and bounce. Everybody. Bouncing in the Lord, I am bouncing in the Lord. How do you think it's in the chair? Thank you.
The strength of Peter is he's being a victim soul. Síla Petra je v tom, že byl obětní duší. And he died publicly. A zemřel veřejně. To strengthen all Christians. Aby posílil všechny křesťany. Of all ages. Všech věků. The biggest church. Cathedral in the world. Největší katedrála na světě. Was built. Ta byla postavena. Not on the grave of Jesus. Ne nad hrobem Ježíšovým. But on the grave of Peter. Ale nad hrobem svatého Petra. Those who follow me, they will do great works. Better what I've done, Jesus said it. Ti, kteří mě následují, budou dělat ještě větší práci, než jsem konal já. I need victim souls. Potřebuji obětní duše. Who sacrifice all they have and are. Které obětují vše, co jsou jejich vlastní život pro druhé. I need victim souls. Potřebuji obětní duše. Who carry their cross and follow me. Které ponesou svůj kříž a budou mě následovat. Potřebuji obětní duše. Who will show up my body and take up my yoke. Které na sebe vezmou břemeno. And they will discover that my yoke is easy and my burden light. I need victim souls who will help me carry my cross and take away the sins of the world. I need victim souls. Who will cry with me for loss of souls. Kříž, který jsem vzal za odstranění hříchu celého světa. The loss of a single soul is more catastrophic than destruction of the whole material world. Potřebuji obětní duše, které budou plakat se mnou pro ztrátu duši. Ztráta jediné duše je více. Ta jediné duše je více katastrofická, než zničení celého světa. Ztráta jediné duše je nekonečně více bolestné, než ztráta celého světa. Now, this is the crux, the core of our vocation. If I find people who live this life perfectly well, no matter their number,
Ježíš řekl, když najdu dostatek duší, kteří budou žít tento život. These victim souls give their lives to serve their brothers. Ježíš žádná duše nebude ztracena. Tyto obětní duše obětují vše pro své bratry. They make a sacrifice to keep life of purity, life of prayer, so that no more soul will go to hell. Modlitby. Tak proto, aby žádná duše nešla do pekla. Our lady crying at Fatima. Naše paní plakala ve Fatimě. Show the two children hell. They saw hellfire. Ukázala malým dětem peklo. And she told them, many souls go here to hell. A řekl jim, mnoho lidí jde do pekla, protože se za ní nikdo nemodlí. Your prayers are infinitely powerful. Vaše modlitby jsou nekonečně mocné. Jesus needs you. Ježíš vás potřebuje. I said victims ought to pray. Jako obětní duši. So that no more person will go to hell. Aby žádná osoba nešla do pekla. This is the only solution. Toto je jediné řešení. To stop any more soul in the hell. K zastavení toho, aby žádná duše nešla do pekla. Any victim souls duši, who will receive Maradhyat my love, who will receive Maradhyat my love, love for the Father, for the Holy Spirit. Any victim souls duši, in whom my love will live and be at home, any victim souls doma. In whom is the Son love, which is in the Father and the Son of the Holy Spirit. Potřebuje obětní duše, ve kterých je stejná láska, která je mezi mnou, mezi Otcem. In whom the Son love, that is in the most of it, will be. Potřebuje obětní duše, ve kterých stejná láska. As the Father has loved me, jako mne si tíší so have I loved you. Děkuji si, Otec, zamiloval mě, tak já jsem se zamiloval vás. Zůstaňte v mé lásce. Remain in my love. Zůstaňte v mé lásce, když budete dodržovat mé přikázání.